Hezký dobrý večer u dalšího příběhu dalších nebezpečných vztahů. Samozřejmě je 6:30 večer a to je to znamení, kdy se bude rozebírat další z příběhu. A samozřejmě to bude tentokrát ten váš. Hezký večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Udělejte si pohodu. Tak, když si vezmu jenom to, co vy jste psal na začátku vlastně v mailu Luboši, tak to bylo napřed takové zpytování svědomí, potom trošku stěžování si a když to dám všechno tak nějak dokupy, uvědomění si. Ano. Tak a proto jste tady? To je ten hlavní důvod? Ano, přesně tak, ano. Já nevím, jestli vaše žena očekávala zrovna omluvu v televizi, to nevím. To asi ne. To je takový překvápko možná. Určitě. A taky musím říct, že jste si to dneska tak trošku zinscenoval, protože jeden host, který přijde, tak je vyloženě na vaše přání, byť jsme vám to rozmlouvali. Ano. Ale to je věc, která se stane teprve, takže bych úplně nepředbíhal. Pojďme k vám, pojďme k vaší rodině, k vašemu manželství, k vašim dětem. Milá žena, teď byste řekl určitě pracovitá, hezká, ochotná, nějakým způsobem výborná máma. Tři děti, jedna holčička, jestli se nepletu, dva kluci, jeden dospělej. No a do toho tatínek. Tatínek, který, jak to mám říct, si nevážil toho dobrého, co měl? Přesně tak. Neuvědomoval si, co doma má. Jak se to tak stane? Já si dělám legraci teďka, ptám se, jak se to tak stane, že dospělej chlap, který má doma ženu, která mu porodí tři děti, se prostě zblázní. No, protože si myslí, že prostě může cokoliv a vlastně nic se nestane. Je to v těch zaběhlejch kolejích. A jako... Ale vám všechno fungovalo. Ano. Rodina fungovala, pracovně jste na tom byli dobře, to znamená, peníze jste vydělali. Ano. Jestli se nepletu, tak když vezmu i intimní život manželství, dobrý, všechno, ano. Fajn. Akorát ano. Tatínek se rozhodl, že si najde milenku, že chce zábavu. No. Prostě byl takový stereotyp. A nebo dokazování si toho, že na to ještě máte. Taky možná, no. Taky možná, že přece jenom asi tam taky hrály tyhle ty věci, že o vás má zájem třeba jiná žena. Bože, jaký to bylo, když na to vaše žena přišla? No, těžký. Těžký a rychlý, ale... Sebrala se, ano, ano. Vlastně, když se to dozvěděla, tak se sebrala a odešla. A my jsme zůstali... Teď jste řekl to hezký. A my jsme zůstali. Vy jste zůstal se třemi dětmi. Ano. Tak ono, na jedné straně, možná je dobře, že se to stalo až v takovém věku dětí, protože jestli se nepletu, nejstarší Marek má 18, ano. Kristýnka má 15 a ano. Ten nejmladší má 12. Ano. Takže to už jsou děti, které v úvozovkách se o sebe umí postarat. No, jak se to veme, že jo? Tak jsou v pubertě. Tak ten nejstarší už je přece jenom rozumný. Ano, tak je nejrozumnější, ano. To je ale taky vám to dal asi nejvíc pocítit. No, taky, ano, samozřejmě. Tak a jak se v tom plácá tatínek, jak se v tom plácá Luboš? A teď vezmu začátek, mě by to zajímalo, protože ono už to trvá skoro rok. Vlastně tady to odloučení, protože vaše žena se sem... Necelý sem, rok, no. Do vašeho života se zatím nevrátila. Důležité říct, že s dětmi komunikuje, takže s dětmi funguje. A tatínek napřed, alespoň podle toho, co vím, tak si myslel, že všechno zvládne, všechno dokáže a čím dál více se ukazuje, že to nejde. Ano, tak z začátku jsem si myslel, tu nějak to zvládnem, že jo. Dokážeme mamince, že se dokážeme postarat i sami. No, nebo já, že se dokážu postarat. To jsem chtěl slyšet. Já se pořád tak potutelně usmívám, protože já z vás mám trošku jasně. Legraci, teda já si vás vychutnávám. Tak je to jako neuměl jsem si to představit. Víte, já hlavně slyším... Co to je s třema dětma, tak. Jo? Protože je pravda, že já jsem předtím byl pořád v práci. Nebo s milenkou. Ano. Nějaké koníčky nebo tak. A prostě ta rodina ležela na manželce. Víte, to
teď vás poslouchá strašná spousta žen. Těch vdaných, těch, které žijí s muži na hromádce. A určitě si říkají, a teď mi to odpuste, další pitomec. To je pravda, no. Teď jste procitnul a to je zase ta dobrá stránka. Já už jsem si vás vychutnal a já, když tak slyším v těch uších i to, co říká vaše žena, protože samozřejmě znám její názory, tak to musí být pro ní trošku taková satisfakce, trošku velká, trošku legrace. Nicméně na druhé straně chápete, že jste jí ublížil? Ano, uvědomuji si hodně to. Ublížil. Hodně ublížil. Že jste zkazil všechno to, co jste budovali celou dobu? Přesně tak, ano. To, co jsme vlastně budovali celý léta, že jsme spolu byli vlastně od mládí, a tak jsem to vlastně všechno zkazil. A víte, že to chlap podělá nejen v tom manželství, ale celkově v rodině, že i děti vlastně to potom berou trošku jako podraz? Určitě. I na sebe, i na mámu? No, je to tak, ano. Je to tak. A proto vám třeba nechtějí ani moc pomáhat? Ano, je to tak, protože samozřejmě drželi... Basu s maminkou? Ano, ano. Já se jim nedivím. Tak, no a co byste rád teda, když už jste tady? Rád bych, aby se ke mně teda, abych se mohl svojí ženě Vandě omluvit a vlastně, aby třeba zkusila se k nám vrátit, ke mně vrátit a aby jsme zase spolu byli. Mm-hmm. Chtěl bych se jí za všechno omluvit, co se stalo a ty vaše když úlety, je to těžký, jako... Ty vaše úlety, Luboši, nebo budu brát úlet, ale já už to potom raději dávám do množného čísla. Ty už skončili? Ano, skončili. Definitivně? Definitivně. Takže to, co budete slibovat své ženě, tak to už bude navždy? Ano, ano. Jsem o tom přesvědčen, že prostě jsem si uvědomil za těch 11 měsíců nebo necelý rok, že prostě jsem udělal strašnou hloupost a že taková zábava není zrovna ta nejlepší. Přesně tak, ano. Chtěl bych to zpátky, prostě to, co jsme spolu prožili, a aby jsme spolu zase byli do budoucna. Aby to zase fungovalo tak, jak kdysi to fungovalo. Ještě mi řekněte, jaký je podle vás rozdíl mezi zábavou a flirtem? Teď nevím, jak to přesně myslíte, ale... Vy jste říkal, že jste se nudil, že jste hledal zábavu. A mě by zajímalo, jestli vaše milenka byla jenom zábava, a nebo jestli jste naopak potřeboval něco jiného. To znamená, jestli jste potřeboval fakt ten flirt v tom slova smyslu, jak jsem říkal, že si potřebujete dokazovat, že o vás ženy ještě mají zájem. Že jste hledal něco hlubšího, trvalejšího. Nehledal jsem, nebo takhle, ze začátku jsem si možná myslel, že hledám něco jiného, lepšího, než to, co jsem měl doma. Ale nakonec jsem zjistil, že to nejlepší, co jsem měl, tak byla Vanda. Má bývala, nebo teda ne bývala, ale už jste teď. Už jste ji hodil do bývala, aby ne, ona z vás neudělala bývalého. No, ano. To bych nerad. Stát se tady může dneska všechno. Přiznávám, že ne rádi, spíše neradi jsme vás poslechli, aby jsme pozvali jednoho z hostů, který sem přijde, to už jsem říkal. Teď vám ale taky neudělám radost. Protože jestliže jsme vás poslechli v jedné věci a přistoupili jsme na vaše přání, ano. Tak teď nepřijde vaše žena, jak byste asi očekával. Aha. Ale přijde váš nejstarší syn, protože je plnoletý, Marek. Mm-hmm. To je možná horší varianta než manželka, že jo? Nečekal jsem to. Dobře. Marku, prosím. Já vás zdravím. Já vás taky, dobrý večer. Dobrý večer, posaďte se. Ahoj, zátati. Nemůžu říct, že jste se dlouho neviděli, protože naposledy jste se viděli dneska ráno, když jste měli snídani. Ale jsme si vás sem pozvali z toho důvodu, že
samozřejmě jako nejstarší, tak nějak jako obstaráváte. I ty mladší sourozence. Tak by se to dalo říct, no. Když táta... Teď už je to teda trošku lepší, ale za začátku to bylo prostě... My vás tady máme hlavně z toho důvodu, aby tatínek neskresloval situaci, protože aby tatínek neříkal, že všechno zvládal. Jasně. A že to je všechno bezvadný, protože... Což nebylo. Rozumím, tak nebylo. No zkuste mi říct ty začátky napřed. Jaký to je, jako teď se ptám. Když táta nikdy nevařil, když táta měl vždycky od maminky všechno, tak říkajíc pod nosem, to znamená včetně svačiny a o vás se vlastně nemusel starat. No bylo to vlastně ten začátek po tom, co máma odešla, tak byl prostě hrozný, protože táta prostě koupil třeba, nevím, koupil nám mraženou pizzu odpoledne, pak zase odjel pryč a do dalšího dne jsme neměli nic jiného a teďka ve třech lidech, že jedna mražená pizza, trubu, tu jsme pořádně neuměli ani používat, protože táta musel mít, že jo, nějakou vychytávku, takže to byla nějaká elektrická trouba, s kterou jsem prostě nikdo doma vůbec neuměli. Ani on ne, myslím. Ani on ne. Maminka právě obstarávala všechno takhle a když šlo prostě o praní oblečení nebo tohle, nikdo prostě z nás to pořádně neuměl, takže ve špinavém oblečení, když už jsem fakt nezvládnul prostě v tom špinavém oblečení nebo někdo z sourozenců, tak jsem to musel aspoň v umyvadle hodit do umyvadla, aspoň umýt nějakým mejdlem nebo prostě sprcháčem, protože pračku, já vůbec nevím, kam se sype prášek, kam se dává tohleto. Teda teď už ano, ale ty začátky, když jsme se všechno museli naučit sami. Mluvíme o začátku. Chci říct, že to bylo tak jako hrozný zase. Je bylo to fakt... Mně to nepřišlo zase. A ty jako, hlavně, ty jsi doma nebyl, takže jsi pořádně nevěděl, jaký to bylo. Chodil jsi furt do práce, já jsem tam byl se sourozencema sám. A nedokážeš si prostě představit, my jsme měli hlad, ty prostě občas se teda stalo, že jsi zašel do čínské restaurace, vzal si nám jedny nudle pro všechny. Pak si zase odjel za tou svojí a prostě nežili jsme si dobře. Bylo to já fakt, neříkám, ten začátek jako byl určitě těžký hrozně, ale neříkej mi, že zase to bylo tak hrozně. Ani obědy si nám ve škole nezaplatil prostě. já se musel, teďka smiju té tragédie. Musel jsem prosit spolužáky, aby mi dávali svačinu, nebo abych si aspoň mohl hodin kousnout, nebo takhle. Je občas pravda, že to jsem si z začátku vůbec neuvědomil, jak tohle funguje. Říct, to jsem, že... no vůbec jsem nevěděl, že existují nějaký čipy. Nebo ale mě by třeba nezapadlo, že když se vrátím teda na ten začátek rok 2018, tak že budou tři hladovějící děti v této době. Jako to je zvláštní. Ale víte, co mě spíš zaujalo, co říkal Marek? Vám odešla žena, protože jste byl nevěrný a vy jste za tou dámou jezdil? Ano. Tak to nebyla zábava. To asi trošku zábava přišla v něco jiného, no. Takže jste lhal před chvíli? No, nelhal prostě. No lhal? Já jsem se vás ptal, jestli to bylo jenom tak jako letmo, zábava nebo flirt, ještě jsem se vás ptal na ten rozdíl. Takže vy jste hledal něco jiného? No hledal. No. Takže vás nebavila vaše žena? Jak se to veme, no? No nic, já jenom, abych to měl pořádek. Hezky se to poslouchá, Marku. Musím říct, že je to lepší než nějaký komiks nebo cokoliv. No, ale bohužel tohleto je komiks založený na skutečné události. Jasně, no. Vy už jste si to přežili, prožili, žijete. No, jasně. To teďka teď už, zlehčuju. Teď už je to... A ono se to spravilo, ale spravilo se to tak, že vlastně vy jste se začal snažit... Sourozenci vám začali pomáhat a pak jste postupně učili taky tátu, takže táta už dneska umí zapnout troubu, možná umí i vyprat. Zaučili jsme tátu tak v domácnosti, no. Já jsem se musel zaučit sám takhle přes internet hledat věci prostě. A můžeme mu to taky v klidu říct, že hodně věcí vám poradila maminka, protože jste samozřejmě v kontaktu. Samozřejmě. Tak. Hlavně pračka, trouba, to bylo nejhorší, to byl největší boj. Teď mi řekněte, když s maminkou komunikujete, tak je jí to líto, není jí to líto, protože já jsem od ní slyšel, že vy jste jí to vlastně schválili. Já si myslím, že jakoby tohle je věc, o které by přesně měla mluvit máma s tím, jakoby jak to přenáší. Hlavně máma chtěla, proč odešla tak rychle jako bez nás, tak bylo vlastně v tom, aby tě v tom prostě potopila. Aby si konečně zjistil, jaký to je mít děti a starat se o ně. A nejenom prostě
chodit do práce tohle, užívat si všechno tohleto a nestarat se vůbec o nás. Takže prostě tě v tom nechala potopit a proto odešla prostě takhle narychlo bez nás. A až vlastně po nějaký době pořádně jsme se s ní začali jako vídat, že ona i za začátku nechtěla se s náma, jako chtěla prostě, nechtěla, aby jsme za ní běhali pro pomoc, jako s prosíkem, mami, vyper nám a takhle. Takže jasně, prostě v začátku to chtěla takhle, aby si uvědomil všechno. Až pak potom jsme vlastně za ní, k ní začali jako častěji schodit a když ty jsi stejně nebyl doma, takže ani nevíš, že jsme někam chodili, takže to je vlastně úplně no. No, to jsou novinky, no. To jsem pořádně ani nevěděl, no, tohleto. Tak těch novinek tady bude určitě dneska dost. Marku, kromě toho, že jsem rád, že jste tady, tak samozřejmě ten váš důvod je ten, že je potřeba nějakým způsobem se pokusit dát rodiče dohromady. Závisí to vždycky na dospělých a děti, i když vy jste dospělej, tak děti to moc neovlivní. A já si říkám malinko jednu jedinou věc, že kdyby mamince na tátovi nezáleželo, tak by nepřislíbila, že dneska přijde. Vy sám víte, že to tady je. To je pravda. A jenom mě prostě jenom nebo to, že o jejich pocitech by měla jakoby ona mluvit s tátou pořádně jakoby to sama. Jo, než jako, abych neřekl náhodou něco, co nesmím říct, aby ona si mohla vybrat to, co přesně chce říct a co nechce říct. Co jasně, mu třeba jasně. Nechce říct. Potom je ale důležitá věc, jestli... No, já jsem rád, že přišla. Já jsem taky rád, že přišla. Kvůli vám? Že teda opravdu, když jsem jí pozval, že vůbec přišla. Jako. Na druhé straně je strašně důležitý, ale, Luboši, aby tady zazněla taková ta nejenom omluva, ale pravda úplně celkově, protože ono to v tom životě samozřejmě funguje trošičku jinak. A já vás malinko podezírám, že některé věci si upravujete podle sebe, podle toho, jak se vám to prostě hodí. A teď nemyslím jenom v minulosti, ale myslím i dnes. A já třeba podle toho, co říkala vaše žena, tak to pochopila úplně stejně, jako že to byla taková malá zábava, takový juchu, ale ne, že jste hledal něco jiného. Táta si to prostě zlehčuje sám, prostě to je podle mě, já si myslím, že on tomu sám věří, tomu, že si chtěl jenom užít a přitom jako si neuvědomil vlastně, do čeho přesně spadnul, že podle mě to není úplně jako lež, jakože on sám si donutil tý lži jako věřit. Věřím, jasně. A to takhle nebylo, ale to prostě jsem zkoušel po těch letech, myslel jsem si, že třeba něco mě potká lepšího, no. Ale jak lepšího, ty jsi tam měl úplně všechno. Nevím, co lepšího si hledal. A rozhodně ta, co jsi našel, fakt rozhodně ani za mále nestačí, prostě má mě. Ty jí neznáš vůbec. Nebo neznal jsi jí? Párkrát jsem jí potkal, když jsi jich nám pozval. Si myslíš, že jsem to... Hele, já si myslím, že děti jsou takový ten správný katalyzátor na nový partnery. Tam je to buď jakože na první dobrou, anebo nikdy. Málo kdy se stane, že si tak nějak jako po čase zvyknou. To je pravda. Známe to jenom z filmů nebo z knížek možná, ale protože ta realita života je trošku jiná. Protože si rozhodně nezvykli teda a nikdy to nepřijali. Na druhé straně, Luboši, vy jste si nezvykl na to, že nemáte manželku. Nezvyk. A teď byste jich chtěl zpátky. Chtěl, teď moc. Teď byste vzal všechno zpátky, to, ano. Co jste udělal. Chtěl bych jí říct, že jí moc miluju a že pro mě moc znamená. Dobře, taky to zkuste říct. Uvidíte se po 11 měsících. Vando, prosím. Já vás moc zdravím. Vás taky dobrý večer. Dobrý večer, posaďte se. Ahoj. Ahoj. Tak. Už to můžeme říct na rovinu, vy dva jste se viděli v zákulisí a vám jsme Vandu schválně neukázali. Já jsem rád, že přišlo.
No. Jsem rád, že jsi přišla. Já jsem ráda, já jsem čekala na to, až se omluvíš, ale nečekala jsem, že mě pozveš až takhle jako do televize, to si mě překvapilo. Jako, že to je špatný jako tady? Čekala jsem prostě jako, že se mi omluví osobně mezi čtyřma očima nebo takhle. Klekne ale na kolena, přijde se. Ale já zase takhle jsem si říkal. Až takhle velký, to jsem s tím jsem vůbec jako, že... Zase jsem si říkal, že to bude takový nepočítalo. Prostě, aby si myslela, že to opravdu myslím vážně. No, uvidíme, co se z toho ještě vyvrbí. Že prostě tě miluju a chtěl bych... Já tě taky miluju, strašně moc si mi chyběl celou tu dobu, ale prostě tohle to, co jsi udělal, já ti tamhle vařila, ty do vodě, ti jsem se starala, ty si chodil jenom do práce, přišel si, užíval si, všecko si měl na talíře a ty přijdeš a ještě si najdeš milenku, co si ode mě očekával. Nechala jsem tě v tom pěkně vymáchat, bolelo mě to, ale nechala jsem tě, ať víš, jaký to je starat se o děti a ještě o školu, o domácnost a jak to dopadlo. Strašně. Příšerně. Ale zase jsem se spoustu věcí dozvěděl prostě. To, jo, co jsi to jsem dozvěděl? Si předtím neuvědomoval. No, že... A to, co jsi musel ublížit mě a dětem, aby si přišel na to, že jsi měl de facto všecko? No, je mi to hrozně líto. Vím, že teď už se to nedá vrátit zpátky, ale chtěl bych, aby to zase tak bylo prostě. No. Jako neuvědomoval jsem si, co všechno vlastně děláš, nebo co všechno zařizuješ. Tolik let jsem to dělala. Ano. Nikdy jsem od tebe nepotřebovala pomoc, aby si mi tamhle přinesl vařečku, nebo tohle, nebo aby si mi zapnul pračku. Proto to dopadlo tak, že jsi neuměl ani pračku dětem zapnout, že jo? No, tak já jsem si myslel, že to prostě tak nějak jako funguje. No ale víš, co znamená myslet o ti? Jo, samo. K tomu potřebuje taky člověk ručičky, aby to mohl zapnout. No to teď už nasypat to vím. Tam prášek. Teď už to vím taky, no. No, ale nakonec to stejně víš od mámy, protože máma to naučila nás, takže kdyby tenkrát aspoň, nevím, kdyby se aspoň projevil jako tu snahu jako zapojit se trošku do vedení ty domácnosti a nejenom vydělávání peněz pro tu domácnost. Chápu, že to je taky jako podstatná část toho, ale musíš trošku, je to potřeba trošku vyvážit. A neříkat, jako, že ti je to líto, jenom tohleto, ale ukázat, že ti to líto. A myslím si, že jako se to dá řešit jiným způsobem, než jako pozvat mámu do televize a čekat, že před panem moderátorem a takhle, že najednou ti podlehne, že třeba jako na ní zapůsobí tlak kamera, všechno a... No tak jsem to nemyslel, ale jenom, no, ale aby viděla, že prostě se za nic nestydím, že prostě veřejně jí chci říct, že jí miluju a je prostě pro mě důležitá v životě a... Opravdu mě miluješ, nebo jsem důležitá jenom proto, abych se postarala o děti, než vylezou z baráku? Ne, rozhodně bych s tebou chtěl být do konce života. Tak na to jsem jako teda strašně spoustu zvědala. Věcí jsem si za ty měsíce uvědomil, co prostě pro mě znamenáš. Já jsem si taky za těch 11 měsíců uvědomila, že mi ta pohoda prostě vyhovuje. Já si přijdu z práce, nemusím se starat o nic dalšího. Nikdo po mně nic nechce. Krásný život to je. Takovýhle život měl asi ty předtím, ne? Pohodička, jenom práce, přijdeš domů, pohodička, tak navařeno. Nemyslel jsem si to, no. Prostě jsem si myslel, vydělávám peníze, přinesu domů peníze. A to není všechno. A prostě tak to tak... Rodina prostě byla taky funguje. Tvoje, nejenom moje. Ano, samozřejmě, no. Určitě. Hrozně hezky se to poslouchá. Já chápu, že po těch 11 měsících si máte co vysvětlovat. Nebo vy máte co vysvětlovat. Nechtěl bych být ve vaší kůži. Být tady před dospělým synem, být tady před svojí ženou, zpytovat svědomí. Přece jenom ale, Vando, život není taková ta procházka růžovou zahradou, což víme asi všichni, ale když si člověk vlastně sáhne na dno, který neočekává, právě proto, že všechno funguje. Řekněte mi, vy jste cítila, že něco není v pořádku, nebo to zjištění o nevěře, jako byla rána z čistýho nebe? No, mě bylo divný, že prostě vždycky přišel z práce, jo, a najednou má hafo koníčku. Jo, já říkám, jo, dřív to bylo tak, že prostě jsme s dětma jsme trávili čas, jo, nebo jsme hráli společenské hry, tohle, a najednou neměl čas. Bude by ho měl, že jo, když si našel milenku a trávil ho s ní.
Takže vlastně náš společný čas vyměnil za milenku. To byla katastrofa. Co vám řekl na to, že to víte? Co řekl? Co řekl? Tak snažil se to okecávat, ale jako tak ženská, jo, to pozná. A najednou prostě v tu chvíli mě zamrzel všechny ty roky, jo, a najednou on to zahodí prostě tím, že si začne užívat někde okolo. A jestli čekal, že mu budu celou dobu potom ještě obskakovat, budu mu prát, žehlit, aby jezdil navoněný za milenkou, no to mohl vidět. Prostě jsem se zbalila automaticky, ať si to vyzkouší sám. Já vím, že vy jste vlastně jediný, co jste udělala víceméně s dětma. Jste ukula ten plán, vysvětlila jim, proč budete odjíždět. Vím, že děti chtěly jít s váma, ale jste je poprosila, aby tak, zůstali prostě s tátou. Tak, aby prostě táta věděl. Aby jsme to jako zkousli že trošku a prostě potopili ho v tom, protože prostě tohle to, nevím, já to doteďka jako nedokážu prostě pochopit, proč to na ten krok udělala. Ne, já jsem to udělala prostě proto, aby věděl, že aby znal tu tíhu taky tak, té domácnosti. Tak, že to prostě není jenom o tom přijít z práce, sednout si nebo se sebrat a odjet někam. Že to je prostě ten den nekončí prací. Já vám rozumím. Je to prostě tak, že kdybyste zbalila děti a odešli všichni, tak to má daleko jednodušší. Tak by to měl naservírován. Krásně. Maximálně vůbec by si doma neuklidil. Neuvařil. Aby mu uklidila milenka, že jo, třeba. By si ji tam hned nastěhoval, že jo, takže by měl někoho jiného na to uklízení, vaření a tak. To se blbě poslouchá. No, blbě. Ale se dozvídám věci, které jsem ani nevěděl. Tak vy jste přes 20 let spolu a vy se dozvídáte věci, které jste nevěděl? Mě by spíš zajímalo, jestli Vanda ví všechny ty věci, které se děly a které se dějí. A jsem zvědav a to už se teďka dostávám k dalšímu. A tak o tom bych tady snad ani nemluvil. Ale tady se musí mluvit o všem. No bože, to tak prostě je. Když jsi sem šel s tím, že prostě chceš, aby to tady omluvit na rovinu všechno položit, tak nemůžeš říct o tom, abych radši nemluvil. Přesně. Když už chceš prostě mámu zpátky, tak musíš před ní vložit všechny karty a ne si schovávat nějaký SMUK. Ale tak já už to mám vyřešený. Jako sám se sebou. Což je pravda, táta to má vyřešený, ale je tady to jedno velký ale. Ten další host, který sem přijde, tak je na vaše přání. Luboši. Je na vaše přání a musím teda říct, že jestli jsme někoho někdy odmítali, tak je to přesně tento host. Vy jste si trval na svém, že to tak je v pořádku. Já jsem teda zvědavý na reakci vaší ženy, vašeho syna. Tak já bych chtěl, aby prostě mi potvrdila, jak to je. No přijde sem Alena, přijde sem ta milenka. To si děláš ze mě srandu, ne? Ne, nedělám. Já prostě chci, aby si prostě všechno tak věděla, že to skončilo. Ty chceš po mně odpuštění, o kterým já přemýšlím, jako jo, protože pořád tě miluju, prostě chyběl si mi celou dobu a ty si sem ještě pozveš těma do milenku, kvůli který to všechno jakoby skončilo? To si děláš ze mě legraci. Co si myslíš, v tom případě já tady vůbec nemusím ale sedět. No, aby si viděla, aby ale mě potvrdila. Ale já ji nechci vidět. Já od ní žádný potvrzení nechci. Já jsem chtěla od tebe omluvu, jo, že přijdeš, omluvíš se mi. Já jsem na to čekala s tím, že omluvu přijmu, že se všechno vrátí do starých kolejí, ale jako takhle, ty vado, že ještě ji pozveš sem a já, abych tady na ní koukala, poslouchala ji. Tímhle tím prostě akorát přileješ do ohně další benzín, to prostě podle mě není řešení tohleto. Dokázat mámě, že to skončilo nějakým jiným způsobem, jakýmkoliv jiným způsobem, je prostě dobrý, ale tak možná jsem prostě v tu chvíli neuvědomil, ale jenom kdyby to skončilo tak, jak tady tvrdíš, ty vado, tak si na ní nespomeneš a nechceš jít pozvat semka. Já bych nepotřebovala od ní. To? Já bych nepotřebovala od ní ani odsouhlasit to, že je prostě mezi váma konec. Mně stačilo a já jsem čekala akorát na to, až přijdeš ty. Jo, uznáš svoji chybu, uznáš prostě, že celou dobu vlastně, co jsem tam nebyla s váma, že jsi mě potřeboval, že jsem ti chyběla. A ne, ty si ještě vzpomeneš na nějakou tvoji Alenku krásnou, jo, a já tady na ní budu koukat. Ando, tady ten pořad je bohužel někdy o takových věcech, které hlava nepobírá. Samozřejmě bych mohl udělat to, že ji nepozvu. Na druhé straně
Věřte mi, že si myslím, že někdy fajn, když přijde i člověk, který ho ten dotyčný nechce vůbec vidět. Možná k tomu mám i malý důvod, díky mé kolegyni. A já se taky teď můžu ale zvednout, to můžu odejít. To můžete. To můžete, ale zas na druhé straně vy nejste zvyklá se vzdávat jen tak a urážet se jen tak. Prosím tě, neodcházej. Zůstaň tady. Zvládla z toho, do teďka tak. Já chci jenom říct, Luboši, já říkám to už po čtvrté dneska, že jste neudělal vlastně asi dobře. Protože já mám takovou obavu, že ve vzduchu visí víc nevyřčených věcí, než vy mi tvrdíte. Protože nikdy jste nenarazil na téma, na který jsem narazil díky mé kolegyni já. A možná je to jenom náhoda. Nevím. Tak to mě fakt některé věci jsou trošku jinak, než se zdají. To je celý. Teď nevím, co myslíte teda. No, to bych rád zvládnete ale viděl, tady. Co myslíš? Já vůbec nevím. Teď vám třeba řeknu jo, ale vejde do dveří, že a já můžu. Tak odejdete. Tak to zkusíme. Můžete odejít kdekoliv. Ale no, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. To je mazec. Já to asi nedám. Ahoj. Ahoj. To nedám, já fakt asi půjdu pryč, ty vado. Prostě, to sláneš. Jestli chcete mít v životě někdy úplně jasno, tak zůstaňte. Nebudu nalhávat, že jsem nechtěla, abyste přišla. Přál si to váš, mám říct, bývalý partner, nebo jak to mám říct, jako milenec, nebo... No, asi bývalý milenec. Bývalý milenec. To je dobře. Tak my tady nepotřebujeme žádné potvrzení toho, jestli jste to skončili, neskončili a tak dál. Mě zarazila jedna věc, kterou jste říkala kolegyni, když jsme to celý připravovali, že semka přijdete, že vy jste sem nechtěla přijít, že to je pro vás uzavřený a že mezi sebou máte všechno vyplaceno a vyřízeno. A já nerozumím vyplaceno? Tomu... Vyplaceno? Tomu jsem nerozuměl moc. Vyplaceno a vyřízeno. Ty jsi ukončení mileneckého vztahu vyplatil? Já myslela, že jsi to ukončil kvůli nám? Já jsem myslel, že tohle se tady vůbec nebude probírat. Jo, aha, ty si myslel. To by se no asi, ne, tak to bylo to jenom by mezi námi. Ale to bylo protože, přece jenom mezi námi. Protože aby tvoje žena věděla. Jako, promiň, ale ty jsi jakoby se mnou byl, s manželkou jsi se kvůli tomu rozešel a my dva jsme spolu otěhotněli a dal jsi mi na to legraci? Dal jsi mi na to 300 tisíc, aby jsem si to nechala vzít, aby si se mohl vrátit ke svojí ženě. Tak prosím, tak přece, jsem to tam udělala. Ale to bylo přece mezi náma jenom. To je jedno, myslel, to já vím, že stále furt miluješ svoji ženu. Tak jsem šla na potrat, aby si se vrátil ke svojí ženě, aby si měl zase svoji celou rodinu. No tak jak, tohle jak, to jak ne, jak mezi máme, jakých 300 tisíc? Jo, ale myslel jsem, že to tady takhle nebudeš jako vytahovat. Proč bych to neřekla? A teď je to součást tady tohohle všeho? Ty si nedokážeš pořádně postarat o svoje tři děti, necháš je tam ty vado ve špíně, v ohladu a máš ty vado tady, vezmeš 300 tisíc na to, prostě aby si tvoje krasavice to, vzala ty vado, vzduchu. Jo, nechala vzít dítě a klidně si tamhle užívala nějakých 300 tisíc. To si děláš ze mě srandu. No co k tomu řekneš prostě? No Luboši, já k tomu ještě řeknu takovou malou drobnou věc. Já jsem vás varoval. Na druhé straně vy jste zalhal i na druhou stranu, protože vy jste Aleně řekl, že jste to celé manželce řekl. Tak svým způsobem jsem to řekl. Ano, ty? Že jste čekal dítě. Tak asi si to neřekl, když ona o ničem neví. Já jsem řekl, že je to vyřešený a že prostě to skončilo, ten vztah. Ten náš manželský vztah asi ne, taky skončil myslím... tadyhle po tomhle, s tom, co jsem se dozvěděla. Já jsem čekala, až přijdeš s tím, že jo, s radostí se vrátím zpátky, protože jsi mi chyběl celou tu dobu, ale nezlob se tady potom. Ty mi nedokážeš říct, že se svojí milenkou čekáš dítě, jo, a ještě ty vado jí pošleš na potrat s tím, že jí dáš 300 tisíc, aby nechtěl se sebrala. Nechtěl jsem ti ublížit. Ale tak mi ublížíš ještě víc. Ale ty jsi ublížil dávno. Že lžeš, pořád mi jenom dokola lžeš a to chceš po mně, abych se k tobě vrátila? To vůbec nepřichází v úvahu tady potom. To jsi prostě podělal úplně na plný čáře. Tati, to se můžeš sebrat,
a jít s tou tvojí milenkou, obnovit jsem, to znova a užívejte si spolu. Já jsem jenom chtěl, aby to prostě bylo uzavřený. Tati, já jsem dneska jsem hlavně chtěl jít s tím, abych konečně, aby se to všechno vyřešilo, abyste byli s mámou zase spolu, ale po tomhletom, ještě když prostě si s ní uděláš další dítě, nedáš si na to pozor, pak ještě zaplatíš, aby pomalu o tom mlčela, došla si na potrat. A zase na druhou stranu, ty jsi ty peníze vzala, ne? To je zase hezký zaplacení za potrat. Vzala jsem si je a za potrat jsem šla? A to jako nemohla si tam prostě na ten potrat jít jako z vlastní, ty jenom, že by tě zaplatil potrat jako z vlastní vůle, že když s ním teda nebudeš, že nebudete mít to dítě. Ty jako 300 tisíc dobrý dovolenka, že jo? No, to je nějaký krávěček. Já jsem si právě hlavně myslel, že se to tady ani o tom nebude mluvit, protože... A když sem přitáhneš, tak co čekáš? Tak jsem to chtěla ale říct, tak, no. Tak, ale myslel jsem, že tohle je jenom tati, mezi náma. Děláš, jako bys ženský neznal, prostě jakmile to s nima skončíš a můžu na tebe hodit bahno, tak ho na tebe hoděj. Tohle to jsi měl přesně čekat. Tohle ale já prostě... to řeknu ještě jinak, jako a není to žádná omluva Aleny, ale prostě táta řekl Aleně, že to vaší mamince řekl, že se přiznal. Neřekl mi vůbec nic tadyhle o tom. Takže já Alena jsem o tom taky nic nevěděl. Já jsem vůbec nemluvila, kdyby táta zase nelhal Luboši. Takže lhal. Proč jsi jí říkal, že jste to doma vyřešil, že jste to všechno... A mě tvrdil, že to řekl. Ne, vůbec. A přitom neřekl nic. Takže v tom případě lžeš. Pořád, neustále, dokola všem. A já tě hodně milovala. Já jsem si myslel, že tohle je prostě mezi náma. Takže v tom případě si mě využil. Využil. Prostě jsem si uvědomil, že miluju svoji ženu. Tak proč jsi se mnou udělal dítě? Když miluješ stále svoji ženu a chceš se k ní vrátit. Ale já jsem to dítě přece nechtěl. Dobře, já se vrátím k tomu flirtu, to k tomu prostě úletu stalo. A tak dál. Přece chlap, který si chce jenom užít, chce se bavit, chce si tak nějak zašpásovat, tak by si měl dávat sakramentský pozor, když ví, jak se rodí děti a zvlášť, když má svoje tři vlastní. Tak určitě, tak já jsem taky myslel... To jste takový nevázaný střelec? Jako? Používá antikoncepci, nebo... Prostě. To jste se na to mohl zeptat třeba, ale... Jako normální člověk se zeptá ženský, jestli bere antikoncepci nebo ne. A taky na to, jestli se má dávat pozor a tak dále, já nevím, já tady hlavně, nejsem že, žádný hlavně, poradní. Že se agresiv o tom dělá prostě v 15 přednášku s tím, jak si jako, jak furt chodí ven s klukama a takhle, dokonce si zařídil i prášky, aby kdyby náhodou, tak aby se nic nestalo a sám si to podívat neumíš? To mi jako vysvětli tady tohle. No, myslím si, že to je trošku smutná story. Tak já se vrátím k tomu vašemu záměru. Přijít do televize, překvapit svoji manželku, vysmeknout ty poklonu, omluvit se a vrazit ty díku do zad. Takhle to mělo vypadat? Ne, určitě ne. Já jsem jenom chtěl říct svoji ženě, Vando, miluju tě. A proto jsi si pozval. A chci s tebou bejt do konce milenku, života. Která tady na tebe práskne ty vado, jo, že jsi tamhle vyplatil 300 ale tisíc. Ale tak to jsem zase já nevěděl, že tohle to tady bude. Jo, ty jsi nevěděl, že to bylo, že se to ne, stalo. Ne, to já to vím, že to a bylo. A proč jsi ale... mi to neřekl? Proč kolikrát to tady jsem vám neřekl řekl, na začátku? Že jsem nemáte tahat Alenu. Kolikrát jsem vám řekl já, že sem nemáte tahat bývalou milenku, že to nebude dobře. Kolikrát jsem vám řekl, že smysl tohoto pořadu bohužel je takový, a říkám bohužel, že tady prasknou věci, pokud ten dotyčný lže. Vy jste řekl, že nemáte nic, co byste zatajil, že jste v ničem nelhal, že si sypete popel na hlavu. A ejhle. No takže jsi mě sem pozval přesto, aby si svojí manželce řekl, že jí miluješ. Já jsem jenom chtěl, abys řekla, že prostě spolu nejsme. No my dva už spolu nejsme, proto jsem si to dítě nechala vzít. Já už s tebou být nechci. Na to, že jsem tě hodně milovala a ty jsi mě jenom využíval, já s takovýhle člověkem prostě nebudu, tak prostě to dítě šlo pryč. Já s takovým... Vrať se ke svojí ženě. Ne, a ke svým dětem. Ne, tady potom... Tady dítě potřebujou potom... víc. Ne, ne, vůbec. Běž, užívej se mnou, už si nepočítej. Dál, ale bez nás. Bez země, bez dětí, užívej si. Tak jak jsi to načnul, tak si to taky dojeď hezky. Tadyhle potom konečně ne. Konečně budeš mít to, co jsi chtěl, budeš si moc užívat. Pak budeš mít volna. Ale tohle jsem já vůbec nechtěl. Já ale jsem teď chtěl... jsi se postaral o to, nebo ne teď, ale já už... jsem si chtěl dokázat, to že dokázal. Prostě, že
dokážeme spolu žít, že ti budu pomáhat. Že ti budu pomáhat. Jak můžeme spolu žít, když mi lžeš? Ty chceš po mně odpuštění a pořád mi dokola lžeš? Proč jsi mi to neřekl na rovinu? Hned na začátku. Nechtěl jsem ti ublížit. Aha, takže přijde tvoje milenka nebo ex-milenka, jo, a ta mi může ublížit, jo? Ale je to ještě horší, než kdyby si mi to řekl ty. To já jsem nečekal, že tohle to tady jo, tak řekne. Když si jí semka pozveš, tak musíš počítat s tím nejhorším asi. Já byla na tom, že já si jí to řekl, že spolu čekáme dítě. Takže jsi mě v tom případě lhal. No. Komu tady asi dával jsem ti zase těch 300 tisíc kvůli tomu, aby to prostě mezi náma bylo vyřešený a ale peníze tak jsem si to myslel. Nemůžeš prostě uplatit někoho, aby mlčel. To prostě takhle nefunguje. To, co by se nedozvěděla Vanda teď tady, by se možná náhodou dozvěděla ve chvíli, kdyby se vrátila domů. Já si myslím, že taky byste si museli připravit nějaký plán, kam jste dal 300 tisíc, protože si myslím, že ženy mají přehled o účtech v domácnosti a 300 tisíc se asi jen tak nestratí. To asi ne. Co byste jí řekl? Další lež. Co, že jste špatně investoval? No, investice to byla špatná. Akorát trošku se ti z toho nevrátí z té investice. Vy jste říkal, že klidně požádáte svoji ženu znovu o ruku a symbolicky si ji klidně znovu vezmete. Ano. Já si myslím, že vás čeká strašná spousta věcí, které budete muset absolvovat pro to, aby s váma vůbec chtěla mluvit. To vůbec ne. Prosím tě. Ne. To vůbec neskoušej. Takhle po tom, co jsem se teď dozvěděla, jo, já přijedu domů, jo, a hned druhý den, nebo jo, dávám žádost o rozvod. Takhle to se nedá překousnout. To... Mějte se dobře. To jsem měl říct hned. Vando, mějte se hezky. To vůbec. Mějte se hezky. To si můžeš hledat další milenky, legální milenky a můžeš si užívat, jak dlouho budeš chtít. Já si myslím, že už to další slova nepotřebuje, protože to bude mít ještě dlouhé trvání. Uvidíme, jak se Vanda nakonec rozhodne. Pokusíme se natočit i jak to dopadlo, ale to asi nebude hned. Mějte se hezky. No mě už taky neuvidíš. A neskusíš to? Ne. Chtěla jsem to udělat. Chtěla. Než jsem se dozvěděla tadyhle z to, že jí tamhle zaplatíš těma do 300 tisíc. Kdyby si sem nepřitáhnul, víš, jak by to mohlo dopadnout jinak. Všechno by bylo úplně jinak. Já jsem ti chtěl vyložit karty. Ale ty jsi mi chtěl vyložit jenom svoje karty, které se ti hodí do života. Jenom to, co jsi chtěl, se chtěl vyložit. Jenom to, co jsi chtěl, abych se dozvěděla.